Dělej! Ukaž mi to! Tak policajti přijedou, hej! Požárný! Čuvák na Jacka! Ty čurák, ty vole! Já jsem se počural, hej, strachy! Švrk! Polej mi tu rukavici, Peťo. Musíte to dát míň! Míň! Ne, počkej. Ne, to nepoletí do vzduchu, vole. Poletí, máme ještě 2. Já piči, zajistím. Ty kokot, já to jsou osirky. Klíče! Ona to! Klíče má narozeniny! My máme přát jediný! Štěstí, zdraví, štěstí, Smoldík! Pozor, vole! Ty čuráku! Ej! Ta byla pěkná. Tady je čum. Ty to ani nevím! Ej! Co to je sirka, hej?